Krásný dobrý den. Já jsem nedávno udělal video, proč tisknu fotky, a dneska se vám pokusím krok za krokem vysvětlit, jak je vůbec tisknu. Hned na začátek je asi dobrý říct, že nejsem žádný profesionál nebo odborník na tisk fotografií. Na druhou stranu už tisknu něco málo přes 2 roky a troufám si říct, že jsem nabyl nějaký zkušenosti, o který se teďko s vámi podělím. Já si myslím, že nejtěžší na celém tisku fotografie je dostat to, co vidím na monitoru, na samotnou vytištěnou fotku. A to se vám pokusím dneska v určitých krocích vlastně vysvětlit, jak na to. Na začátek vám ukážu, jak správně skalibrovat monitor, potom se podíváme do správy barev ve Photoshopu, vybereme si papír, ukážeme si, jak správně nastavit profily a na závěr se s vámi podělím o nějaký tipy a taky vám ukážu špatně vytištěné fotky. Kalibrovat monitor se dá 2 způsoby, buď to softwarově nebo hardwarově. Některé lepší a hlavně dražší monitory mají zabudovanou sondu přímo v monitoru a jsou schopni skalibrovat monitor bez jakéhokoliv dalšího příslušenství. Já mám sondu kalibrační, která se jmenuje Spider 5 Pro a kterou já používám na kalibraci monitoru. Já se teď tady nebudu zabývat nějakýma různýma druhama sond, protože tomu nerozumím. Na to si budete muset najít nějaký jiný informace. Tak, já vám teď jenom ukážu, jak ta samotná sonda vypadá a jak se s ní vůbec pracuje. Je to jednoduché zařízení, které se dá krásně otevřít a ta zadní část používá se jako těžítko a úplně jednoduše se připojí k počítači přes USB kabel. Jelikož jsem plánoval dělat tady to video už delší dobu, tak jsem záměrně nekalibroval svůj monitor 2 měsíce, abyste se mohli podívat na ty rozdíly. Tak já si teď vrhnu na kalibraci monitoru, otevřu si tady svůj software Spider 5 Pro a budu jenom následovat instrukce na monitoru. Tak první věc, kterou mi tady říká, že by měl být monitor zahřátej minimálně 30 minut, což já už mám, a nemělo by být žádný přímý světlo na monitor, takže já budu muset tady vypnout tu lampu, která na mě svítí, abyste mě líp viděli, až budu vůbec kalibrovat monitor. Tady přejedeme jednotlivé kroky, které už tady mám nastavený. Budeme rekalibrovat svůj monitor. Tak. Teďko, jak vidíte, tak mi tady software říká, abych umístil tuhle sondu na tohle místo. Tady to funguje jako malý závažíčko, což je taky dobrý. A připojíme USBčko. Já si tady teďko vypnu lampu a budeme pokračovat. V průběhu té samotné kalibrace mi ten software bude říkat, co mám dělat, tak já jenom budu následovat jeho instrukce. Tak teď mi právě software říká, že si tady budu muset nastavit jas na trošku jiný hodnoty. Tak zmáčknem update. Momentální nastavení jasu monitoru je stejný jako můj target neboli cíl, tak můžeme pokračovat v kalibraci. Kalibrace monitoru po nějakých 5 minutách skončila. Já si rychle zapnu lampu, abyste mě lépe viděli. Tak teď zmáčkneme dokončit. Já si odendám tuhle kalibrační sondu a uložím si tady tu kalibraci. Tak zmáčkneme další a teď se můžeme podívat na předtím a potom. Já si nejsem jistý, jestli budou úplně vidět rozdíly potom na YouTube kanále, protože ten můj monitor je docela dobrý a i když jsem ho nekalibroval 2 měsíce, tak ty rozdíly asi nebudou úplně tak znatelný a stalo se to, co jsem se, čeho jsem se obával, a
já opravdu těch rozdílů moc nevidím. Většinou ty rozdíly jsou nejvíc vidět, když se kalibruje monitor vůbec poprvé. Potom už ty rozdíly jsou úplně malinký. Nicméně takhle jsem skalibroval si monitor, zmáčkneme si další a zavřeme samotný software. Toto byl první krok k tomu, abychom to, co vidíme na monitoru, dokázali přenést i na samotnou vytištěnou fotku. Já už delší dobu používám fotografický papír od firmy Photospeed, ale jsem si víc než vědom, že se nedá zakoupit v České republice, proto jsem se snažil najít nějakou jinou firmu, která by mě poslala papíry sem do Anglie a hlavně která dělá profily papíru. Nakonec jsem si zakoupil 7 vzorků papíru od firmy Fomei. Jak asi víte, papíry se dělají podle povrchu na lesklý, polomatný a matný, když matný papír je strukturovaný lesk, a pak podle povrchu na jemný nebo hladký a strukturovaný. Tak, já jsem si zakoupil 7 různých papírů, jak jsem se zmínil, a mám o každém papíru takovýhle krásné informace, což mi pomáhá. Tak první papír, který tady mám, je Collection Cotton Texture 320, což je to číslo 320 vlastně udává gramáž na metr čtvereční. Je to hluboce matný papír, ale s texturovanou podložkou. Tady mám dost podobný papír, a to je Collection Cotton Smooth 320, a to je zase hluboce matný papír, ale není už tak strukturovaný a je víc hladký. Já si myslím, že tady to bude můj oblíbený papír. Papír mám vybraný a teďko si budu muset nainstalovat jeho profil. Tak já si otevřu stránky výrobce papíru, což v tomhle případě je fomei.com. Najdeme si jeho profily, ty jsou pod podporou ICC profily. Teďko si budeme muset vybrat značku mojí tiskárny a samotný model, což je 100S, a vybrat si papír, který je Cotton Smooth 320. Tak já ho tady nevidím, je tady jenom 240, tak já doufám, že to nebude žádný problém. A teďko si ho jenom stáhnu. To mělo trvat jenom pár vteřinek, tak je stažený. Teďko tady mám zipový soubor, který si otevřeme. A jak vidíte, je tady návod a samotný jeho profil. Co já ještě udělám, asi tohle z toho minimalizuju, a já tady mám profily na ploše. A jak vidíte, používám Photospeed a Fomei, který jsem si předpřipravil, a už tady mám stažený jeden jeho profil, tak já si jenom sem přidám ten další, aby ho tam měl, a teďko si otevřu návod. Je v PDF-ku, což je paráda, a jak vidíte, tady je návod, co všechno se je potřeba udělat. Chvíli mi trvalo, než jsem si to celý přečet, já vás tady teďko nebudu nudit do detailů, co se tady píše. Co je tady ale důležitý, je si nastavit něco potom v ovladači té samotné tiskárny. Tak já si to minimalizuju. Jak si nainstalovat ten samotný profil? Pravým tlačítkem myši si kliknu právě na ten papír a instalovat profil. A automaticky se mi nainstaloval už do Photoshopu. Nic nemusím dělat a je to hotový. Tak, mám nainstalovaný profil, tak teďko se vrhnu do Photoshopu, najdu si tam tu fotku, kterou chci tisknout, a já vám vlastně ukážu, jak se všechno nastavuje. Otevřel jsem si Photoshop a v něm fotku z Dartmooru, která si myslím, že je vhodná na tady ten typ papíru, který se jmenuje Cotton Smooth 320. Tak já se teďko vrhnu do tiskového rozhraní a vrátím se do návodu, který mi doporučuje relativní kolometrický s kompenzičním černým bodem reprodukce, a to tady mám nastavený. Tak, další věc, která je důležitá, aby mě Photoshop ovládal barvy. Ne tiskárna, ale Photoshop. Tak tady, jak vidíte, mám právě ty profily a já si teďko najdu, a doufám, že tady někde bude právě ten profil od tady té firmy Fomei a jeho papíru. A tady je, už ho vidím, Cotton Smooth. Tak,
Mám ho tady nastavený. Další věc, kterou si budeme muset nastavit, je print setting. Tak, první věc, budeme tisknout na papír A4. Pak se vrátíme a doporučujeme mi typ média Matte Photo Paper, což já mám momentálně na Platinum, tak si tady dáme Matte Photo Paper a kvalita dostupno, nejvyšší kvalita tisku, což standard asi nebude a bude to high. Tak, ještě je tady jedna důležitá věc vůbec si nastavit a teď myslím, že to je pod maintenance, ne pod main. Pak se bude muset tady na color intensity dát na manuál, set a na matching si tady nastavit nic. Vrátíme se zpátky do tiskového profilu a vlastně i teďko vidíte tady, jak ta fotka bude rozložená na tom samotném papíře. Já si tady bych si tady teoreticky mohl ještě s tím šoupnout s tou fotkou nahoru dolů, ale já to nepotřebuju, protože já to budu stejně ořezávat. Tak, já si myslím, že fotka je připravená k tisknutí, tak já si teďko tady připravím tiskárnu a vrhneme se na samotný tisk. Pokud byste byli s výslednou fotkou ne úplně spokojeni, tak je vždycky ještě jedna možnost a to je ta, že si můžete zažádat o takzvaný zákaznický profil. Tady to, co jsem vám teďko až doposavať ukázal, byl generický profil, ale dá se kontaktovat výrobce papíru a, jak říkám, zažádat o zákaznický profil. Oni vám pošlou takzvaný kalibrační terč přes e-mail, který je potřeba vytisknout a zaslat jim ho poštou zpět a oni vám potom pošlou ty samotné profily zpátky už e-mailem. Je to trošku možná zdlouhavý proces, ale já si myslím, že stojí občas za to. Tak jak se vám na začátku slíbil, já vám ukážu teďko vytištěnou fotku, kde byl nesprávně nastavený profil. Já jsem si vybral k tomu fotku Speak District a jak asi vidíte, tady ty zelené barvy jsou úplně mimo. Teď vám ukážu fotku, jak má být správně vytištěná. A já doufám, že vidíte ten rozdíl. Správně zvolený profil a vůbec i papír, to jsou dva atributy, které jsou podle mě hrozně moc důležitý a dělají fotku fotkou. Já bych vám ještě chtěl říct dva tipy na závěr. První je ten, že pokud budete doma skladovat fotky, určitě skladujte nad sebou a nemějte je jako knihy v knihovně, protože oni mají potom tendenci se kroutit a vlastně se ten papír samotný znehodnocuje. Další věc je ta, tiskněte víc fotek najednou. Vždycky si všechno připravte k tisku a tiskněte jednu fotku za druhou, protože tiskárna má vždycky tendenci si vlastně čistit ty trysky a tím pádem spotřebovává inkoust a z tohoto důvodu doporučuji tisknout víc fotek najednou. Já jsem ještě sepsal úplně jednoduchý blog, krok za krokem, to jsem vám teď všechno tady pověděl, dávám ho dolů do popisku, tak se na to potom můžete v klidu podívat a přečíst si to. Tím bych se pro dnešek rozloučil, já vám opět děkuju za shlédnutí tohoto videa a zase někdy ahoj!